Tady je Matěj Skalický a tohle je prázdninová Vinohradská 12. Záhadné útoky, nové důkazy, takzvané akustické zbraně a ruská tajná služba GRU. Co mají společného? 10 kapitol pátrání věhlasných zahraničních novinářů, exkluzivně v češtině ve Vinohradské 12. Tohle léto se vydáváme po stopách havanského syndromu. Dnes je středa 24. července. Po Havanského syndromu nové důkazy spojují záhadné útoky na americké úředníky a jejich rodiny s vražednou jednotkou GRU číslo 29155. Napsali Roman Dobrochotov, Christo Grozev a Michael Weiss. Kapitola 6. Duchové Kijevské mise. Zima roku 2014 nebyla rušná jen pro jednotku GRU 29155, ale i pro Ukrajince. Tisícovky lidí se tehdy zapojili do měsíce trvajících protestů, které proměnili centrální kievské náměstí nezávislosti, jinak také Majdan, v tábořiště s barikádami. Ukrajinci byli rozhořčeni couváním tehdejšího prezidenta Viktora Janukoviče od slibů, že přiblíží zemi k Evropské unii. Euromaidan, jak se demonstracím začalo říkat, vyvrcholil na konci února 2014 sérií na sebe navazujících otřesů. Prvním bylo násilné zakročení proti demonstrantům, které iniciovali Janukovičovi bezpečnostní složky na poput ruských tajných služeb. Nasazen byl i oddíl odstřelovačů. Ti zabili nebo zranili víc než stovku protestujících. Brzy po tomto masakru utekl prezident z Ukrajiny do Ruska, opět za pomoci ruských operativců. A Vladimír Putin už v té době nařídil armádě obsadit poloostrov Krym, kde leží Sevastopol, teď sídlo ruské černomorské flotily. Na základě nesvobodného, nespravedlivého a narychlo svolaného v ubozovkách referenda byl pak poloostrov 18. března nezákonně anektován Ruskou federací. Tady se ale ruské síly nezastavily a pod zástěrkou separatistického povstání rozpoutali zástupnou válku na východoukrajinském Donbase. Po několika měsících se boje ustálily na úrovni lokálního konfliktu, který doutnal až do února 2022. Pak Rusko zahájilo invazi na Ukrajinu v plném rozsahu. Ukrajinský tlak na získání nezávislosti v roce 1991 sice patrně urychlil rozpad Sovětského svazu, na příští dvě desetiletí ale ukrajinská společnost zůstala rozdělená na ty, kteří usilovali o větší integraci s Evropou, a ty, kteří by raději zůstali blíž Rusku, alespoň kulturně a ekonomicky, když ne politicky. Z velké části v důsledku ruské agrese se ale v neokupovaných částech země podařilo najít politický konsenzus. A rok 2014 se tak stal bodem obratu. Vůbec poprvé se v průzkumech ukázalo, že většina Ukrajinců stojí o členství v Severoatlantické alianci. Takový krok sice trvá léta. Rozšíření spolupráce ve výměně spravodajských informací nicméně souhlasné stanovisko všech 32 členských států na to nevyžaduje. Jak už dříve informoval list The New York Times, CIA v letech po Euromaidanu značně rozšířila spolupráci s ukrajinskou vojenskou rozvědkou HUR. Jak napsali Timesy, od roku 2015 se z Kieva stal jeden z nejdůležitějších spojenců Washingtonu proti Kremlu. Ukrajinští agenti vycvičení CIA byli později nasazováni v Rusku, Evropě nebo na Kubě. Dnes dovedou vysílat drony na ropné rafinérie nebo železnice hluboko na ruském území a dokonce na Kreml samotný. Podařilo se jim taky zničit třetinu ruské černomorské flotily, aniž by potřebovali ukrajinské námořnictvo. Významní operativci HUR, jako například současný šéf ukrajinské rozvědky, generál Kirilo Budanov, získali své zkušenosti v jednotce 2245, to je ukrajinské komando vycvičené polovojenskou jednotkou CIA, takzvaným Ground Departmentem. Rusové o této spolupráci věděli, byli to oni, kdo vyhodil do povětří auto plukovníka Maxima Šapovala, šéfa jednotky 2245, když byl na cestě na setkání s důstojníky CIA při takzvané Kijevské stanici. To je pobočka tajné služby, která je součástí americké ambasády mimořádně aktivní činnost této základny CIA v ukrajinské metropoli zapříčinila, že uvnitř ukrajinské vojenské rozvědky HUR vzniklo nezbytné zázemí pro pozdější operace. Podobně to alespoň formuloval někdejší člen americké tajné služby. The Insider, 60 Minutes a Der Spiegel teď mohou vůbec poprvé odhalit, do jaké míry tuto kancelář CIA zasáhl havanský syndrom. Objevil se hned u dvou agentů, a to poté, co je převelili z Kieva na další zahraniční mise. Na Ukrajině přitom byly právě v průběhu úzké spolupráce mezi americkou a ukrajinskou tajnou službou. Jeden z nich pokračoval jako šéf kanceláře v Hanoji. K útoku na něj došlo ve chvíli, kdy se zdržoval na hotelovém pokoji Oakwood Residence Suites během omezení za pandemie koronaviru v srpnu 2021. Druhý se stal zástupcem šéfa pobočky CIA v uzbeckém Taškentu. Zasažen byl spolu s manželkou a dítětem přímo v bytě v prosinci 2020. Celou rodinu museli z místa evakuovat a následně ošetřit v Národním vojenském zdravotním středisku Voltra Rída. To samé se týkalo agenta z Hanoje. Kromě těchto dvou incidentů je potřeba zmínit i případ manželky jiného důstojníka CIA. I ten sloužil v Kijevě ve stejné době, tedy mezi lety 2014 a 2017. Jeho žena je sama také členkou tajné služby a terčem útoku se stala v londýnské kavárně v roce 2021. Ošetřili ji tehdy přímo v britské metropoli. Těchto několik případů havanského syndromu u bývalých zaměstnanců americké ambasády v Kijevě vyvolalo znepokojení. Jeden z pracovníků se dokonce raději rozhodl ze spravodajské služby odejít, než aby riskoval, že se stane další obětí. Ze všech útoků, které investigativci zkoumali, se ty nejlépe zdokumentované týkají zaměstnanců amerických, spravodajských a diplomatických služeb, kteří jsou odborníky na Rusko nebo mají operativní zkušenosti ze států, jako je Gruzie nebo Ukrajina. Tedy dvou postsovětských zemí, ve kterých v minulých 20 letech došlo k prozápadním takzvaným barevným revolucím. Někteří z těch lidí jsou ale stále v aktivní službě a odmítli se nám k věci veřejně vyjádřit. Samotný Putin se nezdráhá tvrdit, že za prodemokratickými protesty v postsovětských státech stojí americká CIA či ministerstvo zahraničí, nebo rovnou obě tyto instituce. A aktivně šíří konspiraci, že Euromaidan nebyl vůbec dílem nespokojených Ukrajinců. CIA splnila svůj úkol, když zorganizovala státní převrat, schrnul Putin v únorovém rozhovoru, který vedl bývalý moderátor Fox News Tucker Carlson. Jinými slovy, Putin by určitě měl zájem neutralizovat desítky amerických zpravodajců, kteří jsou podle něj zodpovědní za ztrátu bývalých satelitů nebo přímých součástí někdejšího sovětského impéria. A jak to formuloval Joe Biden v den ruské invaze, Ukrajina je klíčovým prvkem v Putinově velkolepém plánu na obnovení sovětského svazu. Greg Edgreen, šéf vyšetřovacího týmu při obrané spravodajské agentuře, se k havanskému syndromu vyjádřil v pořadu 60 Minutes na CBS. Prohlásil, že jeho pracovní skupina prošla velké množství dat, která získala prostřednictvím signálového spravodajství z otevřených zdrojů nebo přímo od spravodajců. Čerpali jsme z internetu, cestovních záznamů, finančních dat a podobně. Narazili jsme na několik datových indicí. Dělo se to u 5 až 10 našich nejlepších důstojníků napříč obranou spravodajskou agenturou. Opakovaně se u nich objevovala souvislost s Ruskem. Ti poškození z určitého úhlu pohledu pracovali proti Rusku nebo se Ruskem zabývali. A dělali to velmi dobře. Mark Polymeropoulos je vysoce vyznamenaným bývalým důstojníkem CIA, který naposledy sloužil na pozici šéfa operačního centra pro Evropu a Eurázii. To zastřešuje veškeré tajné aktivity ve více než 40 zemích. Polymeropoulos, dnes spolupracovník televizního kanálu MSNBC, je také jednou z nejznámějších obětí havanského syndromu a aktivním propagátorem zdravotní péče pro stejně postižené kolegy ze CIA. Sám se stal terčem útoku na vrcholu své kariéry v prosinci 2017, kdy byl v Moskvě, co by představitel CIA, na oficiální návštěvě u svého ruského protějšku. Jednat měli o protiteroristické spolupráci mezi Washingtonem a Moskvou. Investigativci seznámili Polymeropulose s tím, co zjistili, tedy že několik důstojníků CIA, kteří v posledních deseti letech pracovali v přímém kontaktu s ukrajinskou vojenskou rozvědkou HUR, byli na svých dalších postech postiženi havanským syndromem. Pokud je to pravda, prohlásil Polymeropulos. Tak to přesně zapadá do vzorce ruských odvetných akcí za to, co jsme podle nich způsobili. Jsem bývalým důstojníkem CIA. Nevěřím na náhody. Kapitola 7. Úžasný závod GRU. Během let 2016 a 2017 začaly z Číny přicházet informace o podivných zdravotních potížích amerických úředníků pracujících pro ministerstvo zahraničí nebo obchodu. Ve stejné době projížděl Čínou jeden z vrahů Sergeje Skripala. Cestoval inkognito ve skupině ruských automechaniků. Terénní závod Silkway Rally byl založen v roce 2009 jako mezikontinentální vytrvalostní klání pod hlavičkou organizace Score International. Původně se podnik omezoval jen na území Ruska a Střední Asie. Ale v roce 2016 už se jelo z Moskvy do Sianu, starověkého čínského města, které bylo nejvýchodnějším bodem historické hedvábné stezky. Závod má oficiální sponzorské smlouvy a pišní se celebritami z řad profesionálních řidičů. Ředitelem Silkway Rally je Vladimír Chagin, rekordman v počtu vítězství rally Dakar. A jeho pravou rukou je Frederik Lekiev, generální ředitel FIA World Endurance Championship. Trasa Silkway Rally měří přes 7000 km. Jinými slovy, jde o pohodlnou cestu pro přesun lidí a vybavení napříč zeměkoulí. A možná právě proto je tenhle závod jako stvořený pro tajnou službu GRU. Šéf asociace Silkway Rally Bulat Jan Borisov získal v dubnu roku 2023 svůj druhý řád Aleksandra Něvského, prestižní ruské vojenské vyznamenání. Předal mu ho zástupce ředitele GRU generál Vladimír Aleksejev při slavnostním ceremoniálu v Moskvě. Video z této události mají novináři z The Insideru k dispozici. V interních dokumentech týkajících se závodu jasně stojí, že skutečným účelem zdánlivě a politické sportovní soutěže je vytvoření univerzální platformy pro občanskou diplomacii, která vychází z konceptu tzv. měkké síly Ruské federace. Kreml totiž doufal, že se mu rozšířenou trasou závodu podaří sjednotit Rusko, Čínu. Írán, Katar, Afghánistán, Sýrii, Turkmenistán a Tadžikistán a v každé z těchto zemí vytvoří jakési logistické terminály, všechny vybavené skladovacími prostory a komunikačními uzly sítě 5G. Ruská invaze na Ukrajinu v roce 2022 tyto ambice zhatila. Tak či onak, zmíněné využití tzv. měkké síly se ukázalo být pouhým krytím pro skutečnou funkci závodu. Jan Borisovovi telefonní záznamy ukazují, že byl v neustálém spojení s agenty GRU, a to včetně členů jednotky 29155. S použitím nástrojů pro rozpoznávání obličejů se The Insideru podařilo identifikovat agenty, kteří vystupovali jako členové organizačního týmu závodu. Samozvaná sportovní organizace dokonce špionům pod falešnou identitou platila cestovné. Jedním z nich byl muž, který proměnil ospalé anglické město Salisbury v karanténní zónu. Aleksandr Myškin plní v jednoce 29155 roli jednoho z lékařů a je to taky jeden ze dvojice agentů, které Andrej Averjanov poslal zabít novičokem Sergeje a Julii Skripalovi. 6. července roku 2016 se Myškin připojil ke konvoji aut a traků závodících v Silkway Rally. V závodě ho doprovázeli ještě další členové jednotky. Alexej Kalinin, který byl zapojen do jednoho z bombových útoků v Bulharsku roku 2015, Alexej Tolstopjatěnko, který vede operace v Azerbajdžánu a v Turecku, v nichž vystupuje jako etrický tážik, a Roman Puntus, expert na výbušniny, který dnes působí na okupovaném Krymu. O tři dny později, 9. července, relí oficiálně začala a na další dva týdny se agenti investigativním novinářům ztratili. 25. července se Myškin objevil v letadle směřujícím z Pekingu do Moskvy. Cestoval se šéfem závodu Jan Borisovem. Letenky si koupili společně. Hned po návratu pak Myškin odcestoval do Petrohradu, kde se setkal se Sergejem Čepurem, šéfem státního vědecko-výzkumného testovacího ústavu vojenské medicíny, fungujícího při ministerstvu obrany. V tomto ústavu GRU testuje účinky různých druhů toxických látek na lidské tělo. Třeba novičoku, který ruští agenti použili k otravě Skripalových. Čepur je mimochodem konzultantem velitele jednotky 29155 Andreje Averjanova a Myškin je jeho bývalým žákem. V roce 2017 se Silkway Rally po stejné trase do Číny znovu vrátila. Tentokrát se ke konvoji připojil jiný člen jednotky 29155, Sergej Avdějenko, a to v přestrojení za automechanika. Na území Číny vstoupil 12. července a 23. odletěl ze Sianu do Novosibirsku. Mluvíme o létě stejného roku, kdy v čínském kantonu postihly podivné zdravotní problémy úředníka amerického ministerstva zahraničí Marka Lenciho a pracovnici ministerstva obchodu Catherine Wernerovou. Stejně jako Lenciho, i Wernerovou z Číny převezli domů. Lékaři jí diagnostikovali organické poranění mozku, Americké ministerstvo zahraničí nakonec z čínského kantonu evakuovalo více než deset svých lidí. U další zaměstnankyně amerického ministerstva obchodu, která pracovala v Pekingu, se příznaky havanského syndromu dostavily v říjnu 2017. Byla zrovna v místě svého dočasného bydliště. Měla sluchové halucinace a cítila tlak v hlavě. I ji spojené státy z Číny evakuovaly incidentu přitom došlo těsně předtím, než zemi v listopadu navštívil americký prezident Donald Trump. Evakuovaný Mark Lenci studoval v Litvě, získal Fulbrightovo stipendium, mluvil plyně rusky a taky v Rusku sloužil jako diplomat. Jsem přesvědčený o tom, že moje dřívější spojení s Ruskem je důvod, proč jsem se stal terčem útoku, řekl Lenci novinářům ze serveru The Insider a pokračoval. Americká vláda nad utrpením mé rodiny veřejně krčí rameny, ale za zavřenými dveřmi přiznali, že mě a mé rodině diagnostikovali traumatické poranění mozku kvůli vystavení vysokopulznímu mikrovlnému záření. Pulzní mikrovlné záření je, vedle mechanického vlnění, jednou ze dvou technologií, které vědci zvažují při hledání příčiny zmíněných zdravotních problémů, a to včetně výzkumníků, kteří se na poput tajných služeb podíleli na vyšetřování případů havanského syndromu. Oběti se může zdát, že slyší hučení nebo cvakání. Byl to Ellen Frey, americký vědec, který jako první popsal tzv. mikrovlný sluchový efekt Freyův efekt. Rusko už desítky let se zmíněnými technologiemi experimentuje. Vědecká literatura Ruské federace je řadí pod takzvané vlnové zbraně. Už v roce 1974 jedna vojenská jednotka vyvinula a tvrdila, že i úspěšně odzkoušela neletální zařízení využívající rádiových vln, které vyvolalo u člověka spánek. Tato jednotka získala sovětský patent. Série studií sovětských a ruských vědců mezi lety 1991 až 2012 se zaměřovala na přenos simulovaných zvukových informací na konkrétní cíle za použití ultrakrátkých vln. Novináři ze serveru The Insider, pořadu 60 Minutes a týdeníku Der Spiegel, teď mohou odhalit, že zkušení členové jednotky 29155 dostali za úkol neletální akustické zbraně otestovat. A protože slavili úspěch, Byli za to i ocenieni. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes jste slyšeli další dvě kapitoly z investigativy po stopách havanského syndromu, kterou se psali novináři z webu The Insider, týdeníku Der Spiegel a pořadu 60 Minutes na televizní stanici CBS. Překlad zajistila Zuzka Marková. S výslovností cizích jmen vypomohl Mirek Tomek. Odkaz na originální text, včetně citace všech autorů, najdete na našem webu i rozhlas.cz Ve Vinohradské 12 vás čekají ještě tři zbývající kapitoly, pak bude příběh kompletní. Naslyšenou zítra.